Musím ten budík tipnout. To je lepší. Co? Musím odtud vypadnout. Ještě 5 minutek. Marge, i v úterý? Jako vždy bude Homer v pořádku. Mok. Ať mě nechá bejt, ať mě nechá. Au! Neměli byste mu dát anestezii? O, na to bych byl zapomněl. Jau! Odpad. Homi, nemáš ani ponětí, jak těžké je mít tě za muže. Mít sám sebe za muže, jo? Zastavte obřad! Co naše děcko? A já jsem Vosk? Teď už jsem viděl všechno. Mluvící okno? Ještě chvilku. Chunák, bydlí v elektrárně. A přesto chodí pozdě. V 5 minutách. Ten film je tak praštěný, že dokonce smrdí. O, to není ten film, to je Bart. Jo, smrdí. To je poch. Já nesmrdím. To sedíte starý holuby, který máte v nose. Máte si je vybírat. Říká se tomu hygiena. Jestli mohu něco říci, tak Líza Simpsonová taky nevábně páchne. Cože? Já nesmrdím. Holky nesmrdí. Promiň, holka, ale smrdíš. Smrdí, smrdí. Smrdí, smrdí. Děti umí být tak kruté. Smrdí, smrdí. Pokřikovali na mě, že smrdím, a to jsem si ani nepšouk. Co? Masíčko. Kam běžím, strofou? Bacha, smraďochu! Snažím se SMS-kovat. Grilování masa u silnice? Všechno chutná líp, když je to u silnice. Ve městě je jen jeden obchod, kde prodávají přírodní arašidové máslo. Neboj, vím, jak s těmihle lidmi mluvit. Díky bohu, že máte domácí fenikl. Fenikl na farmářských trzích je vždycky vlastní výroby. Ah, typicky. Malí farmáři kazí práci ještě menším farmářům. Nemohli byste mi říct, kdo si koupil tohle arašidové máslo? No dovol, to nejde. Chceš, abych prozradil totožnost zákazníků? Kdo tě sem nastrčil? Inspekce? Hygiena? Amazon Prime? Tak mluv, tak mluv, tak mluv, tak mluv! Mé kruhy! Mé trapné kruhy v uších! Ona má pitíčko. Proč já nemám pitíčko? Protože když hledá jazykem brčko ona, tak si omylem nepropíchne krční tepnu. O, to je život. O! Teď já. Ej, jupi. Hej, vy dva, přestaňte se bavit. Věř mi, že dneska jsem se nebavil ani chvilku. Hele, ten igelit tu má význam. Udržuje gauč čistý. Sleduj, hochu. Voilà. Teď vezmu ubrousek a... Kdo chce vidět diáky, když jsme byli ještě malinké? Tady jsou. Jen jedna krabička. 5 terabajtů. To je přes 50 000 záznamů rodinný zábavy. Jojo dieta. Tady lezem po schodech pyramidy slunce v Teotihuacánu. Lezem, pauza, lezem, puchýře. Chybí mi táta. Koukáme na staré fotky, nevzpomínáme. Lezem. Líza, myslíš, že můžu líst po zdech jako Spider-Man, když si dám na ruce lepidlo na protézy?
Ne, a příště počkej na moji odpověď. To máš za to. Babičina koupelna není hračkářství. Vykody. Přišel náš čas, milá Selmo. Čas na toto típnout. Tak a je to. Všechno nejlepší. Páni, nemůžu uvěřit, že tvoje sestry přestaly kouřit. Jen doufám, že teď nesloustnou. Vy jste tlustěžky. Furt menší než ty. Přesně tak. Mě nikdo netrumfne. Vítejte, sezónní klienti, do mého děsuplného království. A hlejte na mé vtipné strašné jméno. Abu! No to se mi dokonce líbí víc než to původní. Mexický kostlivci jsou strašidelní a zároveň učí zeměpis. Hej, Habane, mám nabídku. Kup si jednoho ode mě za hotový a já ti k tomu dám další 3 zdarma. To je super kšeft. Hlavně to neříkej tomu smradlavýmu Indovi. Máš tady skvělý zaměstnance. Udělali jsme spolu super kšeft. Vážně? Tak to bych rád slyšel. Dobře, ale neříkej to tomu smradlavýmu Indovi. Nesnášíme ho. Vypadněte a už se nevracejte, holoto. Ven! Nikdo nebude okrádat Apua Nahasa Pima Petilona. Vemte si svý podezřele plný saky paky a zmizte. Bude tě se sakra mrzet, že nás vyrazil. Mě už to mrzí. Jo. A ještě bude. Říkám, že už mě to mrzí. A my říkáme, že ještě bude. Vím, kdy mě něco mrzí a je to teď. Vůbec mě neznáte. Jak jsi domů? Tati, pojďme domů. Cože? Ne, sotva jsme přišli. Lízo, zlato, měli bychom tu zůstat. Ne proto, že mě lísky sem stály hodně peněz, i když stály fůru moc peněz. Ale vzpomeň si, jak se stěšila na to, až tě tady bude strašit něco, o čem sama víš, že to není opravdové. Na rozdíl od peněz, které jsem za to utratil, ty opravdové byly. Homre, myslím, že bychom měli náš dům hrůzy zrušit. Co? Ale to nejde. Vždyť jsem Mozart halloweenských dekorací a dneska je Super Bowl. Líza je na tom špatně. Dobře víš, jak je citlivá. Přece se nevrátí k ocásku. Ne, to nedovolím. To nesmí. K ocásku ne. Kde je? Ach, Ježíš. Bože, jdeme pozdě. Lepidlo to nevydrželo. Bartův otec, Bartův pes. Kde je Bart? Netuším, koho máte na mysli. Tenhle Bart. No, to mě hádám usvědčuje. Ale viděl jste tohle? Je v pohodě. Jdeme za dalším podezřelým. Levák Bob, Homer. Oživit ho? Ale takhle Bart aspoň nezlobí. Homer, zatáhni za tu páku. Tahám za páky celý den. Hned! Páni, konečně jsem střízlivej u Bartova. Děti, jděte s dědečkem. Nemůžeme jít s tímhle mrtvým dědou. Ten nemůže odejít. Je to duch mé čajové konvice. Naštěstí. Tak a teď si spolu můžeme povídat celou věčnost. Stále odmítám připustit, že ten děda měl pravdu. To beru jako nesouhlas. Profesore, jak ho zastavíme? Žádný strach. Bez vztlaku vody není pro podobně velkou bytost s takovou hmotností fyzicky možné unést svou vlastní váhu. Je jen otázkou času. Au! Dožo!
Nezastavíme ho. Nejde to. Můžeme se mu jen snadno vyhnout. Je 2500 kilometrů daleko a pohybuje se rychlostí 3 kilometry za den. Co mám dělat? Co si počnu? Nebojte, ta díra není moc hluboká. O, počkat, sem nařím se. Tak hele, můj mobil je někde v téhle pulzující hmotě. Teď mě každý popadněte za kotník a já do ní vlezu. Musíme být opatrní, Milhousey. Nelze předvídat, co ta hmota. Berte, co to děláš? Madam, muž vašich snů. Vůbec nevíš, co ti ta věc může udělat. A je to stejnej sajret, jako nosí táta z práce. Prosím, sní je tahle zelená hmota jako mateřská. Barte, co umíš ovládat mozkem ty? Hele, mluvíš s klukem, který nebyl schopný dočíst ani slabikář, jasný? Dobře vím, že to děláš ty. Obnovit důstojnost. Koupil jsi křeslo? To je ale lenoch. Hned jak dopiju a dám si šlofíka, tak mu možná zavolám. Ty jsi poslal tomu idiotovi peníze? Bylo to z mého soukromého účtu. Ty máš soukromý účet? Používám ho jen k placení soukromého mobilu. Ty máš soukromý mobil? Vůbec poprvé v životě to udělám s radostí. Ty jsi utratil moje prachy za křeslo, se jiný vostru. Žádný strachy, Homere. Chceme jen v klidu a míru zničit to křeslo. To ne, moje křeslo totiž chrání lidský štít. To máš ty! Lízo, to internetový video, ve kterém si hrála, nám nadělalo spoustu problémů. To jak jsem se ptala, a na co? Jo! Spalte ho! Spalte ho! Spalte ho! Počkat, to není to křeslo. Dýška nedávám. Člověk jako jsem já si nikdy nic pořádně neužije. To je život. O, chudáčku malý, tak smutného jsem tě ještě nikdy neviděla. Tati, šel bys se mnou a mojí kamarádkou Harper na koncert? Její táta nám koupil lístky. Jasně, proč ne? Stejně budem sedět někde za sloupem nebo na zemi. Nic lepšího chlapa jako jsem já nečeká. A kdo bude hrát? Australská chlapecká kapela, není jim rozumět ani slovo. Ale co na to? Ano, chápu tě. Já se tak cítila u krokodýla Dundeeho. Nikdy ti neodpustím, že si nás donutila jít na troj. Obávám se, že sem nepatříte. Vaše náramky mají proužky. Vy patříte až tam, lidi. O, můj bože. O, kéž bych vám mohl říct, co tam je. Ale to víte. Proužky. Homer Simpson, já jsem táta Harper a jsem nadšený, že tě poznávám. Celý můj život směřoval přesně k těmhle sedadlům. Miluju cirkus! Cirkus, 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 cirkus! Bezva! Chceš si vystřelit z pušky na konfety? No, to je jediná zbraň, ze který jsem nestřílel. Tak šup, na mic a stisk! Toho chlapa znám? No, to určitě, strejdo Lenny. Pracuje se mnou v elektrárně. Homer, myslím. Ahoj, já jsem Gus, bude mi ctí vám nalít. Přátelský barman, to je jako být ze Severní Koreje a zjistit, že existuje Jižní Korea. Homer, připijme na dva rozvedené otce, co se snažej. Já rozvedený nejsem. No, tak to připiju jen sám sobě. Jsi celej? Opatrně, mám tě rád. Jsem v poho. Když jsem šťastný, dělám díry. Když jsem smutný, kupuju hokejový týmy. Jsou skoro zadarmo.
Dneska jsem vydělal 80 milionů. Bum, bum, bum! Haha, zkus to! Juhu! Vydělal jsem 80 milionů. Ne, ale zesměšil si doktora, co tvrdil, že umřeš. Ještě umřít může? Dneska ne! A teď mi každá prozraďte svůj oblíbený televizní pořad a sladkost. S radostí, mám ráda roztomilé skříky a cukrová vata. Ještě jsem nedomluvila. Pardon, ale teď chci mluvit zas já. Co mám udělat teď? Neboj se. Harper, jaké hladové divoké zvíře máš nejradši? Krokodýle. V čem spočívá to kouzlo? Co to bylo? Takhle se úspěšný gambler domů nikdy neplíží. Kolik pak si prohrál? $5,000. Tenhle zvuk jsem ještě neslyšel. Nechci sejčkovat, ale zdá se, že na tábor se nepojede. A to je dobrý. Můj bože, to bude ve vaší knize? Řekněte, že píšete knihu. Sedni, kluchu. Snažíme se tady v té dámě vzbudit soucit, kde máš berličku. Ale já mám obě nohy zdraví. Ne na dlouho. Au, moje noha. Práci. Určitě si to nastavil dobře? Jo. Tak proč neskypujeme? Nevím, možná je Liza zdrogovaná. Má dcera není zdrogovaná. Možná spí, potom co protrsala celou noc na diskotéce. Co ty víš o trsání na diskotékách? V našem městě bydlí disco s tjumami. Je to zdroj? Využij ho. Mohu prosím použít domeček s fousatým panáčkem? Jak hluboko si kopal? 30 dlaní. S boží pomocí to bude stačit. 4 lidsky, prosím. Je mi líto, madam, je vyprodáno z důvodů, které mi unikají. Je tam moje dcera. Všichni máme problémy, já prodávám lístky na umírající umění. Helejte, nejste vy náhodou v odborech, bratře? Soudruhu? Proč jste to neřekl hned? Teď se musím nechat zkorumpovat. Běžte dál. Ralphie, kde jsi? Máme rodinnou lekci stepu. Máme step. Hej, kde ten kluk je? Máme za týden vystoupení a ještě neumíme ani otočku, natož perličky. Máme step! Máme step. Šerife, vygume. Váš syn je mrtvý. Uvnitř. Homie, dověděla jsem se něco strašného o Bartovi. Měl by si otevřít pivo. Už se dávno stalo. Šerif Vigum našel část deníku našeho syna. Měl jsem těžký den. Náš Bart je asi sociopat. Socio co? No někdo, kdo se neumí vcítit a necítí vinu. Dělají hrozné věci a nezajímá je, komu tím ublíží. Neotvírej ty dveře. Co když je to Bart? Bart má klíče. Co? Kdo mu dal klíče? Jeden z vás mě zradil a práskač dostane na práskáno. Mám to u banánu. Ty jeden mrňavej. Po kom to ten kluk má? Dobře, Vili, tu zbíječku můžeš zapnout jen ve chvíli, kdy bude nahoře hluk. Bez obav, dneska dávaj v televizi fotbal. A tím myslím americký fotbal, jenomže to žádný fotbal není. Je tam bedna. Au, středně páliva. Narazili jsme na dodávku pálivé omáčky. Musíme to zneutralizovat dávkou plísňového sílu. Překvápko! Páni hustý! Ale počkejte, mám narozeniny až za 2 měsíce. To víme, ale chceme to oslavit už teď. Měli velikánskou slevu na dorty a slovo dalo slovo. No víš, tak jsme si řekli, že... A kde mám kamoše? No, chtěl jsem poslat pozvánky, ale došly mi známky a na poště byla moc dlouhá fronta a neznal jsem adresy všech těch tvejch... No, aspoň mi nesní dort. Ne, začni u skákacího hradu. Ano, skákací hrad. Ještě by ti pak bylo špatně z toho výtečního dortu. To je blázinec? Ne, to je pizzerie. A ti prosím, řekni mi,
Je to vážně pizzerie? Ne, synku, do pizzerie pojedeme s tvojí maminkou, až tě tu zavřou. Budeš se tu mít dobře. Nepřekvapilo by mě, kdybys byl nejnormálnější dítě v celý týhle base. Máme tě rádi. Počkat, počkat, ani jsem se nestačila rozloučit. Zbohem, nikdy vám to neodpustím. Na mě, proč jsi nechal to autíčko na schodech? Proč je krev červená? Proč se ptáš? Protože ti teče suchá. Barte, zničil si nám kuchyň, rozumíš tomu? Sem pace jen vepřový kotlety. Ale líbí se vám to? Homre, prosím, prosím, řekni něco milého. No, je to barevný příklad toho něčeho, co zničilo naší kuchyň. Ani nevím, kde je lednice. Ty nejsi pivo. Kde je? A ty jsi kdo? Hrajeme tu na schovku. Já jsem Milhouse. Milhouse? Co je to za pitomý jméno? Velmi pitomé, pane. S tím klukem jsou jen samý problémy. Nikdy jsem neměl mít první dítě. Měl jsem začít rovnou druhým. Lizo, jak bylo ve škole? Učitelka mi dala tohle. Žákem měsíce. Páni, jak dlouho už chodíš do školy? Měsíc. Já tam chodím 2 roky a nikdo mi ještě nic nedal. Chudáček. Ty mu bereš jeho dezert? Ano, beru mu ho nahoru. Že mu ho nejíš? Nejím, ne. Tráva. Začíná se mi to vymykat z ruky. Hej, pitomci! Bonk má zůstat v domku na stromě. Ahoj, hochu. Zešílel? Co když přijdou Poldové? Vy jste tu taky? Tati, už jen jedno kolo a mám to v kapse. První úspěch, který bude patřit jenom mě. Díky bohu, že tahle věc je považovaná za sport. Barte Simpsone, dostav se k bráně. Oh, sláva, jdeme akorát včas. Není to o velikosti praporku. Záleží na tom, co s ním umíte. Tak fajn, vejtahy nemá nikdo rád. Já vyhraju. Konečně vyhraju. Konečně vystoupím z lízy na stínu. Ne! Ano, díky bohu, že jsme měli na táboře i kurz první pomoci pro pokročilé. A Bart žije. Skutečná hvězda letošního šampionátu je Líza Simpsonová. Líza! Zkazíš mi všechno, o co se snažím. Uhni, rychle! Ne! Jak myslíš? Přátelé, rodino a vy ostatní, které jsme najali, aby náš syn vypadal oblíbený... Miluju Biltna! Tati, zase mě strapňuješ. Jako vždycky. Ano, tvůj otec nic jiného totiž neumí. Nemůžete spolu aspoň na mý oslavě pro jednou vycházet? Ne. Vítejte na hodině programování, která nahradila tu minulou hloupost psychovýcvik. Přišel někdo z vás na to, co to bylo? Já nevím. Soustředění? Jasně, proč ne? Takže tohle je vaše učitelka programování. Ženská? Učí počítače? Máme mít programování a ne web design. Jo, jsem ženská, ty internetovej učinose. Nacpu do tebe tolik asynchronních javascriptů a hnusnýho malvéru, že budeš blinkat jedničky a nuly. Vyhozen kvůli jedné fotce. Vždyť to byl jen vtip. Nemají smysl pro humor? Byl to jen vtip. Tahle věta už zničila život pěkný spoustě lidí. Právě proto už nechci a nebudu nikoho bavit. Celá rodina zničená pouhým jedním kliknutím prstu. A k čemu to bylo? Pro jedinou věc, kterou svět nepotřebuje. Prosím. Na programování jsme dostali za úkol vymyslet aplikaci, kterou můžeme vytvořit. Ale já nic nemám. Možná na sebe kladu moc velké nároky, nebo si možná jen vymýšlím umělé překážky, protože... Bože, stěží vyjde bez penězi. A to už kupuju to nejlacinější jídlo, co existuje. Když teď nemáš práci, budeme muset počítat každý dolar. Počítače, obledlý tváře, zpětný lomítka, gotická Líza, co se to tady děje? Programujeme, vytváříme aplikaci, která zabrání lidem, aby si zničili život. Postavili jsme počítač, který skenuje celý internet a zaznamenává každou možnou pohromu a její důsledky.
Dobře mu tak. Svým způsobem učíme počítač předvídat budoucnost. Mladá dámo, co jsme si kdysi říkali o přechodu mezi vědou a science fiction? Klid, tati, jen se snažíme vyvinout demo verzi na setkání App Crash. Musíme vyřešit problém s backendem serveru. A maximalizovat dobu odpovědi. Pak se dostaneme k programu Ding Donga. A G-spota. A náš AMA subreddit se rozjede. Mega rozjede. Nesnášíme moderní svět a ty podivný slova. Siri, řekni Amazonu, ať mi nadronuje pivo. Halo. Jsem na kaši. Teď u benzínky dám si sushi. Homere, nezapomeň koupit mléko. A kup dobré mléko. Zdravé. A hlavně bez hormonů. Nezapomenu. Kup mléko. To jsou teď reklamy i v myšlenkách. Juhu, provádím denní nákup. Homer Simpson si kupuje zdravý produkt. Teď už jsem viděl všechno, co jsem kdy mohl vidět. Dělá to 16 dolarů. Se upravím. Britro Marč, Britro Barte. Co to? Ulala, jdeme dneska k soudu? Snad ne. Ne, dneska ne. U soudu mají zavřeno, protože soudce skládá občanský slib. Co se děje, kluku? Bart miluje účo, Bart miluje účo. Hele, nic nemotivuje kluky tak jako hezký učitelky. Hezkých učitelek je jako šafránu. A protože to podporuju, odvezu Barta do školy. Že ty chceš zjistit, jestli je skutečně hezká? Ale jdi, třeba je to učitel, Marč. Není to chlap, že ne? Ne, juhu. Barte, vím, že se snažíš, ale obávám se, že jsi za ostatními spolužáky až příliš opožděn. To proto, že mám v životě hromadu problémů. Jsem zranitelný. Potřebuju tvrdou, ale hezkou ruku. Chtěl bys, aby tě doučoval Martin Prince? Ne! Když byl posledně u nás doma, pořád mluvil jenom o ptácích. Celý den. Dokonce i moje máma se nudila a ta nudu mi... O můj bože, spolužačka mě pozvala na večírek třetáku. A budou doma její rodiče? Ano. Trapný. Homre, je to tím mlíkem. Zavolám na číslo na obalu. Zákaznická linka mléka Bas. Poslouchám. Chci vrátit prachy za mlíko. Jasně. Adresa, prosím. Moment, počkejte. 742 Nevergreen. Jo, Evergreen teda, pardon. Náš systém se zadrhává. Když jsi mě pozval na bruslení, myslela jsem, že to umíš. Já taky. Včera jsem se kvůli tomu díval na YouTube. Hodinu. Dobrá, Simpsone, jsem tu. Udělej, co umíš. Jen do mě. Hele, Seymour, nic vám nevyvedu. Carol je celá vaše. Páni, vyhrál jsem válku. Carol, teď už mi zbývá jen představit ti matku. Tady přijíždí. Synu, chci ti říct, že vám čtyřem přeju jenom to nejlepší. Nám čtyřem? Tobě, jí, tvým modýlkům letadílek a hanbatým časopisům. Promiň, Seymoure, teď na to budu myslet, kdykoliv se na tebe podívám. Letadílka nejsou tak zlí. Mluvím o tvojí matce. Ale... Chce někdo džus? Kdo chce džus? Nikdo, mami. Nevím, jak to řídit. Puste mě tam. A uvíznul jsem tady. Míříme přímo na Quickie Mart. Zavolejte někdo policii. Chce někdo džus? Kdo chce džus? Nikdo, mami. Nevím, jak to řídit. Puste mě tam. A uvíznul jsem tady. Míříme přímo na Quickie Mart. Zavolejte někdo policii. Jsme naživu. Bůh existuje. Už máme jen jeden druhého obchode. Společně vše překonáme, pokud ovšem nepostaví v okolí tří bloku jiný obchod, což prý mají v plánu. O 6 týdnů později. A teď odložím starou fotku, abych viděl, jak dnes vypadáš. Tak, užil si poslední pohled na svůj obchod. Odjeďte s tím pryč. Rychle a čerstvé? To přece nikdo nechce. Vylepšení? Ne! Budu ještě chvilku žít ve starých sladkých vzpomínkách. Disco Stew, s tebou padá z útesu. Znám své zákazníky, chtějí jenom něco k jídlu do auta. Dal bych si jeden hotdog, prosím, a párek, ať má aspoň 8 připálenin.
Nic podobného už nenabízíme. Parky jsou infarkt ve tvaru penisu. Ty mrňavej vegane! Nezapomeň, že můj táta měl na obchodu větší podíl. Ty chceš mě? Já... Dobře, můžeme tenhle rozhovor dořešit na záchodě. Vy tu máte záchod? Ne. Páte, Chalmers se opaluje nahý pod vosím hnízdem. Promiň, kámo, jsem v důchodu. Teď představím své mužství slunci. Tady ho máš. Konec rošťárnám. Ale... Víš, jak zatraceně náročný je objevovat se v myšlenkový bublině? Au! Co se to... Spaste nás, chemikálie! Aspoň, že ty houby přežily. Ale to je plísňový sýr! No tak, tohle je nejčistší místo ve městě. Tak rád tě vidím. Už zas mám svůj obchod, příteli. Ale mám něco, co jsem chtěl ještě víc. Pocit, že sem patřím. Jsem rád, že jsem ti pomohl tím, že jsem svýho syna trochu pošťouchnul špatným směrem. A teď tu mám něco velmi, velmi speciálního pro tebe. Toto je legendární obří zlatý klímek na tříšť. Budu ti ho sám doplňovat zdarma po zbytek tvého života. Můj ty smutku, tolik tříště? A kolik tě to bude stát, Apu? Asi $3. Tentokrát je to proto, že řídil Ralf. Myslel jsem, že je to jen jako. Chci, aby se vědělo, že umím přiznat chybu, zvláště v půli probíhající volební kampaně. Nyní zničíme novou sochu Jebediah Springfielda. Šerife, můžete střílet. Sakra! Ahoj, Homer. Co je za stati? Je svatej Valentín, jsem sám. A civí na mě kočka, která pozná, kdo umře. Na co fuzíráš? Synku, mám strach. Ta kočka si nás už letos vzala 5. Lidi po 90 se neumírají jenom tak bezdůvodně. Prosím tě, přijď. Dobře, tati, přijedeme tam. Koupíš mi cestou nový plenky? V krámu si vždycky myslíš, že jsou pro mě. Fajn, bude mi stačit velký balení zásypu. Rychle. Myslíš, že to můžeme jen tak nechat? Marč, pořád je tu tak necháváme. Ale dnes bychom měli udělat víc. Můžeme navštívit tvou matku? Ne, máš pravdu, jedem domů. Homre, věda dokáže vysvětlit cokoliv, kromě studené fůze, kvazaru, vnitřku černé díry a toho, co bylo před velkým třeskem. Ale na všechno ostatní má odpověď. I na lásku. Keci v kleci, profesore. Jiskra mezi mužem a ženou není věda. Je to chemie. Což je věda. Cože? Tak co, mluv. Připadám ti atraktivní? Promiň, ale ne. No, to je pech. A přitom to je robot, který mi má říkat pouze ano. Dobrý den. Přišli jsme za Abem Simpsonem. Přinesla jsem mu srdíčko. Já přived sebe, to stačí. Co to je? Bože, myslela jsem, že už z toho budou venku. Fíha, jsou vážně totálně mimo. Musí být způsob, jak toho využít. O tom mi povídej. Stařecké prsteny. Tento malý čip, který se umístí pod jazyk, změní můj život. Můj hlas je teď součtem nádherných hlasů od Clarka Gable'a přes Waltera Cronkite'a až po Rachel Limboa. Sice nesouhlasím s jeho názory, ale má hlas jako zvon. Páni, tím se vážně všechno mění. Mě si rozproudil. Myslím, že je čas na zkoušku v terénu. Ještě nějaká rada? Jo, zajděte si na lekci jógy. Tam se to ženskýma hemží. Co jste dělal na lekci jógy? Myslel jsem, že to je kurz jodlová. Nemůžete spát silné prášky do lidí, kteří nedokážou ani kousnout do broskve. Paní Simpsonová, popravdě, jestli nebudou všichni pod vlivem, nezvládnu dokoukat mafii v Atlantic City. Naky na konci zemrze. Jo? Tak to vám děkuju. Nahlásím vás na úřadě. Poslušte si. Co? Vyhrála jste. Řeknu něco, co jsem nikdy neřekla. Jak vám můžu pomoci? Viděli jste někdo Johna Frinka? Tady není. Ale venku je zaparkované jeho vznášedlo.
Hele, když řeknu, že to není, tak to není. Hej, vočko, mám v pivu chcíplou krysu. Ta je v ceně. No, jak to, že jsou všichni rychlejší? Vždyť přece víš, jaký mám strach z bobování. Čekáme na sněho! Ještě chci žít? Dokonce jsem napsal úkol! Promiň, Číčo, musel jsem do práce. A pak ve zprávách dávali honičku auta, chtěl jsem vědět, jak to dopadne. Dostali ho ve slepý uličce, řval jsem na něj, ať tam nejezdí. Dostala ses do stropu. Nelezte na vrchní schod. Pitomá vláda drží nás při zemi. Odkud bere Bart ty peníze? Lízo, co pohledáváš v Bartově pokoji? No tak, svěř se doktoru Tuňákovi. Dobře, přiznávám, myslím, že Bart má něco za lubem a tak tu slídím. Žádný slídění, kdo je zvědavej, bude brzo starej. A kde je kočka? Kočka je v cajku, co máš pořád s kočkou? 5 minut. No, zlato, najdeme ji. Zabav publikum, než ji objevím. Tak jo, zahraju na saxofon. Takže pak budeme zachraňovat tebe před linčováním. Schlapni. Hetty, teď musíš vstát, projít se automičkou a vystoupit na tom koncertě. Nezimodes. Naštěstí umím plynule opilecky. Vej mačkaro. Sánci, zámanej mě a pokoji. Vej matlo. Ještě bych si něco dala. Desadom. Teď jsem úplně v cajku. Já lítám. Nikdo mi nebude říkat, co mám dělat. Ne ty, ne Poliši, dokonce ani Poliši ne. Kletusi, proč si jí dával tu pušku? Hele, já nikdy nikomu zbraně nedávám, takže si ji musela vzít ze stojanu na deštníky. Tvoje holčička na mě byla tak hodná, nemůžu ti rozstřílet obličej. Aspoň tě na týden ohluším. Zítra musím do kostela, vem i to druhý. Děkuji. Páni, další akvapark. Doufám, že tímhle konečně skončí éra řek a jezer. No, jako matce? Že seš matka, všichni víme. Jako matce se mi líbí, že tu na všechno dohlížejí zkušení plavčíci. Já hledám Nema. A za záchranu toho mývala se mi dostalo opaku posměchu. Němčina proto má výraz něco jako Gernstrockenplatz, nebo tak nějak. Kéž by měla němčina výraz i pro tuhle hroznou zácpu. A tím končí povídání o mně. Co se děje, strážníku? Ale je tu ošklivá bouračka. Nemůžu nikoho pustit dál, dokud to tady neuklidí. Což bude problém, protože hasiči trčí v zácpě za váma. A dost, kdo to byl? Musíme domů. Nechala jsem spát tchána na gauči. Někdo ho musí otočit. Počak. Homie, potřebujeme nový stropní větrák. Tenhle už je nebezpečný. Je v cajku. Šetří nám prachy za holiče. Není to zlý, ale chybí mi sociální aspekt kadeřnictví. Opatrně, paní S. Nikdy jsem neviděl, aby se výměna kokainu za zbraně takhle ošklivě zvrtla. Ale čurbes je čurbes. Začnu touhle ošklivě umazanou páskou. Je tu pan doktor, slečno? Moji akvarijní rybku to táhne na levobok. Bojím se, že si začala se špatným plastovým potápěčem. Má na plůtvých plíseň. O ne, tak to je s ní šlus. Udělejte, co musíte. Rozloučím se s ní. Byla jsi mi manželkou víc, než kterákoliv ženská, co jsem znal. Kapitáne, diagnoza plísně ploutví není rozsudkem smrti jako kdysi. Pár kapek medicíny do vody a bude v pořádku. No to je úžasný. Mám ještě jeden malinkatej problém. Ona mi sežrala klíčky od auta. Jo. Homie, všiml jsi z něčeho? Pravděpodobnost šmejchlování. Vlasy beze změny, šaty beze změny, nové boty. Pravděpodobnost, hádej. Máš s někým poměr? Cože? Ne, koupila jsem nový větrák. Podívej. Já si říkal, že nám tu vzduch nějak ožil, ale kdy jsi na něj vzala? No víš, vydělala jsem si něco bokem úklidem míst kriminálních činů. Cože?
Ubohá Marge, slyšel jsem, že z té hrůzy některý lidi... Oh, baby, ten vánek je boží. Zcvoknou. Nebojíš se, že budeš prožívat noční můry? Ne, ani trošku. Podívej, zlato, mám šmajchlovací fusekle. To jsou kompresní punčochy, co dostal po infarktu. To máš fuk. Nemám náladu. Cože? To jsi mi ještě nikdy neřekla. Ale třikrát jsem si to myslela. Vždycky, když jsi přišel z turnaje jedlíků. Ale já vyhrál. Co se děje? Když tě tu vidím ležet, vybavuje se mi ta nafouklá a nateklá mrtvola, kterou jsem dneska musela uklízet. Vypadám skvostně, když uvážíš, jaký sajraj ty do sebe cpu. Bude lepší, když půjdem spát. Ještě jsem nedopila svůj drink. Chceš půjčit mou opileckou lampičku? Přivedu tě na jiný myšlenky. Marge, koukej. To dítě se zasměje pokaždý, když vyskočí topinky. Hehehehe, není to prča? Jo, je to fajn. Fajn? Něco v tobě umřelo, Marge. A to jenom tak lehce nevypucuješ. Jen kvůli větráku. Blbýmu větráku, který... Pani, to je osvěžující. Chci zpátky svou Marge. Nebere to. Asi se s tím budeme muset poprat sami. Ajeje. Přineste někdo papírový útěrky. Jsou to žlutý vejce, Marge. Žlutý. Proč pořád musíš myslet jen na to, co nemáš? Přemýšlel někdo z vás nad tím, co nemá? Co ty? Vlastně moc ne. Co ty? Ne. Co ty? Synu. Tak dlouho, abych tě poučoval o sexu, žít nebudu, ale ať se propadnu, jestli tě nenaučím krást vejce. Tohle to jdeme ukrást. Jak může nějaký blb říct, že neexistuje Bůh, když se můžeme živit zárodky ptáků, co se vyvinuli z dinosaurů? Kdybych uměl snášet takový vejce, nevylez bych z domu. Následující noc. Kníráč! Homer Simpsone, už se teď z celého srdce těším, až ti za tohleto budu moci odpustit. Tak přes tohle se nedostanem. Farmaření je skvělý způsob, jak snížit emise skleníkových plynů. A nebo zvýšit, teď nevím, ale jsou tak roztomilé. Moc si na ně nezvykej, musím je rozpárat a vyndat z nich vejce. Ne, hele, už snášejí. A co snáší slaninu? Raz, dva, vejce. Vynikající. Chutná nějak divně. Co to říkáš? Tohle jsou nejlepší vejce, co jsem kdy jedla. Ne, ne. Něco jim vážně chybí. Bart má pravdu. Nejsou tak dobrý jako vejce kradený od Flanderse. Vejce kradený od Flanderse. Nemyslíš si, doufám, že chutnali tak dobře, protože byli kradený? To se musí zjistit. Dvě bramborové čipsy. Co na tom, vemte si je. Nemůžeš nám je jen tak dát. Chutnají dobře, jen když jsou kradený. Hoďte nás dál. Zlepšuje to chuť. Jistě, jistě, když jinak nedáte. A co teď budeme dělat s těmi slepicemi? Neboj, už jsem našla výzkumnou laboratoř, kde se k ním budou chovat humánně. Tak o to jsem se nebála. Mě jejich mise dodává naději. Špatné vyhlídky na budoucnost mě iritují. Ano, ale letět na jinou planetu a vědět, že se už nikdy nevrátíš, je podle mne smutné. Velice smutné. Necítím smutek, ale inspiraci. Právě proto jsem se dneska přihlásila. Cože? Raketa odlétá za 10 let, bude mi 18 a já poletím na Mars. Ani nápad, Lízo. Na takovou cestu nemáme peníze. Je to zdarma. Lepší než vysoká. Ne. Ne. Říkal jsi, že když podpoříme Lízin šílený nápad, že ztratí zájem. Ó, Marge, vůbec nechápeš, jak funguje ženská mysl. To všechno teprv přijde. A co mám teda dělat? Má mužská mysl mi napovídá, že je potřeba Lízu podpořit natolik, aby si to rozmyslela jednou provždycky.
Co tady vy všichni děláte? Také chceme letět na Mars. Inspirovalo nás, že jsi tak inspirovaná. Celá rodina je pro tuhle misi dokonalá. NASA by neměla odvahu poslat do vesmíru batole. A tvůj táta je bývalý astronaut, je nám ctí. Posledně jsem skoro všechny zabil. A co jste si z toho vzal? Po naučení asi. Aha, máma, táta a Mark na Mars letět nechtějí, takže nám děkují nějaké pikle, abych to vzdala. Chudák Líza už brzy to vzdá. Úplně postačí, když budu trpělivá. Brzo je to přestane bavit a vzdají to. Přestává mě to bavit, asi to brzo vzdám. Je to jen otázka času. To by mě zajímalo, kterýmu z těch dvou to řeknu. Den sedmý. Zkouška je u konce. Mužským účastníkům musíme sdělit, že jejich kolosální neschopnost je urážkou dobývání kosmu. A teď zmizte. Fajn, stejně je to blbej nápad. Doufám, že všichni zdechnou. Pustí se, Marťany! Kombinézu si nechám. Marč a Lízo, gratulujeme. Našimi testy jste prošli na výbornou a tak se z vás stávají naše finalistky. Marč, překvapila jste nás. Většina našich kandidátů jsou samotáři a podivíni. Knihomolové, šprti, prostřední děti bez přátel a podobné typy. Ale vy máte schopnost provádět opakované úkony, aniž byste se začala nudit. To i robotická paže se občas vstekne. Au! To už je podruhé, Lorraine. Oni odletají už za týden? Můj jediný hodný rodič. A mý jediný hodný dítě. Proč ani jedna nepřizná, že na Mars vlastně vůbec nechce? Ještě to nevzdávám. Přece jim ta paličatost nemůže vydržet, ne? Do startu zbývá jedna minuta. Pane, prosím, neskákejte. Přestaňte mi tu smidrsit. To bylo snadný. Aha. Zvládl jsem to! A úplně sám! Smidr si, to mi musíte neustále podlézat? Promiňte, kdyby vás šlo zachránit méně o katě, udělal bych to. Hej, chlapi, mám mokrý vlasy z dekontaminační sprchy. Díkec. Že málo. Ukažte mi, jak ta věc funguje. Už zase. Spravte to, zprovozněte a přišroubujte. Šroubama? Jo. Šikanuje nás, protože je nešťastný. Co s tím uděláme? Já bych věděl. Seženeme tomu chlapovi ženskou. Ženskou, co mu sežene chlapa. Hej, prde, někdo nechce, abys hrál v té hře? Koukám, že z místní zoo utekly gorily. Gorily. To není vtipný. Jak si je přesvědčil, aby Jacka zvrátili? Nabídnul jsem jim úplatek, který mu nelze odolat. Inzerci v programu hry. Na pěstech je vtipný, že ji má každej, ale používat je umí jenom někdo. Oh, ne, ten kluk je tlučhuba a ještě oprávněně. Někdo používá kolotoč k nepovolené zábavě. Víte? Víš ty co? Já myslím, že zas takovej kakabus nejsi. Spíš máš trošičku skříplej krční nerv. Máš kliku, protože já umím super masáže. Díky, nemám zájem. Páni, páni, jak se to udělal? Nemůžem to probrat nad peruánskými tapas. Simpsone, beru si vašeho barmana. Vy si vemte rovalenou. Juhu, přídení mejdan. Udělám totiž něco jiného. Končím. Můj bože, já to řek. Já to udělal. To vám neprojde. Ještě jeden knoflík. Zapomínáte, kdo to zaváděl? Ahoj. Takže vy chcete volno na pohřeb sestry? Slečno Niglová, vypusťte psy. Jak to myslíte? Pošlete mé psy, aby ho roztrhali. Ale nebudu pak trestně odpovědná. Říkám vypustit. To zní skoro sexuálně. Budu si muset podat stížnost a rovněž chci vidět, jak se chováte k těm psům. Cože?
Celé to tady musíme zavřít. Ani mi neplatí zdravotní pojištění a já myslím, že mám vzteklinu. Tak dost, pane Burnsi. Chci si promluvit s vedoucím personálního. Koukáte na něj? Milhouse byl si neuvěřitelný. Možná to bylo proto, že nejsem Milhouse. Ale je Milhouse v pořádku. On byl někdy v pořádku? Taky pravda. Pane Burnsi, pane Smithersi, k vašemu znovu sledání připravím něco extra speciálního. Jednu sírovou pizzu. Otevři, přistává letadlo. Koukal si do noci na fotbal a zaspal si snídaní. Nestarej se, Marč, udělám si ji sám. Ble. Na krizi středního věku jsem moc mladej. Naštěstí se každou minutu narodí jeden Ralf. Hej, Ralfe, nechceš ubrousek? Máš mě za blbečka? Špagety ve zdi. Chápu, že je tě to fuk, máš na krku tři děcka a ani si nevšimneš, že důvěra jednoho z nich visí na vlásku, který si teď přestřihla. Lízo, jsme rodina, takhle se s rodinejma příslušníkama nemluví. Poučí, moudro prde. Sklapni, blbečku. Marjorie, řekla mi Marjorie. No a mě Bart říká Homre. To proto, že tě mám v neúctě. V neúctě, to se říká? Jo. A jeden chlápek v práci mi říká Paco. To má být co? Tvůj první školní den. Dám ti to, co dala kdysi moje máma mně. Perly, jako máš ty? Tati, dostal jsem někdy já něco od tebe? Náchylnost ke žlučovým kamenům. Na letiště? Ano, jedu na výlet s jednou úžasnou holčičkou. Jo, je vážně roztomilá. A to není ona. Bezva, teď jsou na mě naštvané obě moje dcery. To mi zní, jako byste byla příšerná matka. Ale co říká autobusák, nikoho nezajímá. Říkají jenom na terminál 4, prosím. Ale my letíme z terminálu 3. Koukám, že máte dneska hádavou. Už jde. A neboj se, Barte juniore, tatínek ti to hned podá. Já ti dám, ty mrňavej. Tati, ne, vždyť už krytíš batole. Můj bože, to by bylo hrozný. Já ti dám, ty mrňavej. Dělat z batulátka sebe. Barte, jsi super kluk, ale kdybych vás měl takovýhle dva, tak rovnou skočím z dálničního mostu. Prosím, dopřej mě a vlastní sestře, aby už nikdy nebyla tebou. Dobře, tati. Maggie, je čas to skončit. Netušil jsem, že je to tak snadný. Přestaň! Levák, Bob! Flandersi, co kdyby jsi vzal poučení z té svý Bible a mlčel? Kde se v ní píše, že mám mlčet? To bylo to první, co řekl hořící keř Mojžíšovi. Díky, že nás učíš písmo svatý. Díky. Poslyš, Karle, tohle pomáhání druhým u mě vyvolává pocity štěstí. Nádherný pocity. Lenny? No, už chápu, proč to dělají. Absolutně. Ty, Karle, nechceš si koupit všechny mý věci za 5 babek? A nyní odměna pro toho nejméně sobeckého z nás. Rodina dovolená v Grand Canyonu získává ji Ned Flanders. To je mi překvapení. Chlap, co se nejvíc dřel, vyhrál. Ale ten dárkový certifikát je pro dvě rodiny. Referende, nechcete se k nám s Helen připojit? Ovšem, že bychom se rádi připojili, ale všiml jsem si, že ty a Homer nejste poslední dobou zrovna nejlepší sousedé, takže Nede, jsem přesvědčen, že pán by chtěl, abys na ten výlet jel se Simpsonovými. Homy, měli bychom jet. Měli byste se s Medem zkamarádit. To samý si říkala o mně a o Bartovi. Ne, to jsem říkal soudce o tobě a o Bartovi. Soudci, kdyby byli k něčemu, tak dělej advokáty. Ale jestli začne být Flanders otravnej, že to nepůjde snést, tak heslo útěku je chobotnice. Nemůže to být něco jiného. Nemám ráda zvířata s chapadly. Řekl jsem chobotnice, nebo nejedu. Tak jo. A
Jeden mrňavej. Nadhazuj dál, hochu. Au, tenhle mě štípnul. Au, jau. Přestaňte. Dovolená s Flandersem? Jo, tak k tomu si musím otevřít lahváče. Tak kde jsem to skončil? Tatínku, kdy ten řev skončí? Aha, tu máte. Ne, to byly špunty do uší. Návštěvníci musí mít návleky. To je divný. Jak se ti líbí půlky v úplňku, Homre? Nemyslíš si, že ti to nevoplatím. Zatracenej kluk, je trapas. A teď půjdem tam, kam to se mnou jde furt, pěkně z kopce. Páni, máte 180? Krevní tlak určitě. Aha, no tak to vám seženeme meska. Továrna na lepidlo. Vyveďte El Gorda! Tady Gordo nosil ze dna kanionu až nahoru 100-kilový kusy granitu. Víte jistě, že je to bezpečné? Stopro, jste pojištěný, že jo? Kde je průvodce? Kde je stezka? Jsem prázdnej. Váš vybitý mobil? Jo, to taky. Další blbá zpráva. Většinu jídla měl u sebe ten průvodce. Ještě, že nám někdo zabalil na cestu rybí salát? Obětuju se ho sníst. A když umřu, byl zkaženej. Homre, nadešel čas, abychom spolu vyrazili pro pomoc. Prosím, buď opatrný, strýčku Nede. Budu, Barte. Prosím, ať se ti nic nestane. Neboj se. Jestli se nevrátíš, budu brečet. Hele, na někoho zapomínáš. Jasně. Prosím, prosím, buď opatrný. Prosím. Tak jdem, Flandersy. O ne, chudáček malý má noční můry. Zapomněl jsem se pomodlit za pošťáka. Není vzhůru, ale nespí. Tvým dětem se to neděje? Ne, ale ode dneška se to nic začne. Já v nočních můrách jen účinkuju. Musíme se tam vplížit a co potřebujeme ukrást. Ale nepokradeš, jenže to zas umřeme hlady a to je také zlé. Hele, Flandersy, po tvým jsme to už zkoušeli a nevyšlo to. Teď to zkusíme po mým. Tak jo. Počkej, po mém jsme to nikdy neskoušeli. Pozdě, už se koulím z kopečka. Au, kámen! Au, kaktus! Ah, zase škorpioni! To umíte jen štípat? Je, teď mě píchaj! Poslyš, Homre, je z nás dobrý tým. Homre! Lid, Homre, od všeho se oprosti. To ne! Co to má k čertu bejt? Kr, tohle je chatrč! Ale Barte, postavil ti ho táta a udělal, co bylo v jeho silách. Tak a já mám hotovo. Si netahu strome, koukej růst. Tak říkám, šepni, potvoro. Vtipný a pohledný. A prý i bohatý. Ano, a náš dokonalý den zakončí projevem pan Homer Simpson. Zesilovač kroků. Tohle zvládneš, Homre, levou zadní, bude super. Kde se tady vzali všichni ti lidi? To je ostuda. Mám vypustit psy, pane? Ty terapeutické. Cítím se trochu líp. A teď vypustíte ty druhé.
letos se konference vyvedla? Ne, improvizace mám ze všeho nejradši. Nemají scénář. Máš recht, ale vadí mi na tom, že si musíme dát minimálně dva drinky. Ale vždyť ty vypiješ vždycky víc. Ale nikdo mě nenutí. Třikrát Long Island Iced Tea, prosím. V úterý máme kolaudačku bunkru. Nelson přinese podprdu svojí mámy. Oh, to je ta věc na Dudy. Ty jo, automatický žaluzky. Jo, ty tam dala moje máma. Děkovat netřeba, jen dělá svou práci. Podej mi omáčku, Barte. Jo. Děkuji. Ježiš, kdo jsem přizval Prudu? Přijde Ruda? Ne, nepřijde. A nebude děkování ani žádná vděčnost. Končím. Kdo ti zas co udělal? Bart! Podej mi omáčku, prosím. A Marč, neber si to tak. Děcka jsou nevděční, mají to vrozený. Moje vystupování na festivalu ti zvedne náladu. Tobě možná. Hlavní jeviště, závěrečný večer, zása reflektorů. Co tím chceš říct? Oho, zase mě znervozňuje, ale já jsem zkušený komik amatér, na mě si nepřijde. Marge Simpsonová, snad mu nechceš omylem zrazit sebevědomí tak jako minule? Díky bohu, že neví, co si myslím. Já vím přesně, co si myslí, že když to zvožu, tak budu zase na dně. On to ví. Ví, že to vím. Mami, můžu dál? Máš ráda volský voka, že jo? Cože? A toasty pečený na čtyřku s trochou másla? Jo. Žloutky jsou možná moc tekutý. Mám je ráda tak, jak je usmažíš, zlato. Chtěl bych se ti omluvit. Promiň mi to. Zapomínám, kolik báječných věcí pro nás děláš. Já se snad rozpláču. A co je nejlepší? Jsi pořád taková kočka, jako když jsme se poznali. Děkuju. Ta omluva, co jsi mi napsal, ta ti fungovala báječně. Žádná matka neodolá omluvě, která pochází přímo ze srdce. Týhle krabičky. Chudák Marč, co mám dělat? Pomoz mi, vesmíre. Jay Leno? Ahoj, zrovna jedu kolem ve svém Citroenu DS a všiml jsem si toho klasického Morgana s původním dřevěným interiérem. Hele, chtěl bych ho koupit. Ale musíš zaplatit hotově a na nic se neptat. Kolik za něj chceš? Řekl jsem neptat se. Hned jsem zpátky. Nech rozvíjet svou fantazii. Ahoj, homre. A ty jsi? Jay Leno, máš ještě ty peníze, co jsem ti dal? Sypiš. Víš, musíš mi je vrátit. Ale já už jsem je slíbil manželce. Homre, mám sbírku veteránů z přesvědčení, že dnes už se auta nevyrábí jako kdysi. Ale teď jsem koupil novou Toyotu a je mnohem lepší. Dojedu do krámu a zpátky a ani jednou se neporouchá. Chápeš to? Jo, tak ti je vracím. A ty mi vrať auto. Když jsem ho chtěl přepsat, zjistilo se, že není tvoje. Sebrali mi ho policajti. Policajt malý auto má, prvním cílem je hospoda. Cestovní kancelář? Oh, díky bohu, že jste nevymizeli. Dobré jitro i vám, pane. Mám problém. Svou ženu jsem zklamal tolikrát, že už víckrát nemůžu. Chápu. Takže musím jí a tři děti dostat do Paříže. Ale má to háček. Nemám žádný prachy. Tak se na to podíváme. Už něco máte? Ne, není to zapojený. To cvakání mi pomáhá myslet. Dobrá, něco bych měl, ale je to trochu riskantní. Uvažoval jste někdy o kariéře kuriéra? Nemyslíte, doufám, ty frajery, co jezdí na bicyklech? Vysvětlím vám to. Můj klient zaplatí letenky i hotel. Jediné, co za to chce, je doručit balíček, ale nesmíte se do něj nikdy podívat. Jistě, pro Marč podstoupím tu nejvyšší oběť tím, že něco neudělám. To je ten balíček. Jaký balíček? Balíček, co máte doručit. A můj klient mne znovu požádal, abych vám zdůraznil, že se nesmíte dívat dovnitř. Hele, pane, nejsem blbej. Nedělám to od včerejška, dělám to ode dneška. Ten balíček. Tak jo. Nejdřív musím zjistit, jestli tam může dejchat. Kouknu se druhým okem. Au!
Tak nic, možná radši tím prvním. Co to? Nemůžu jí zlomit srdce. Ale taky nemůžeš dovolit, aby se tomu hadovi něco stalo. Slibuju, ale ty mi slib, že ochráníš další ohrožený druh na světě. Mí manželství. Slibuju. Nedovolím, abyste tomu hadovi ublížili. Tati, musíš říct, Lizo, chytej, než něco hodíš. Dene. Nesmíme ho pustit z ruky. Co pak je, Lizo? Vidíš snad Burger King? Jsme na Rue de Lombards, na které sídlí tři nejznámější jazzové kluby v Paříži. Co ty na to, tati? Zatáhni za šňůru, prosím. Chci jen říct, že než jsme sem přijeli, rozpadala se naše rodina jako vaše Evropská unie, ale po pár dnech ve vaší báječný zemi je všechno zase v naprostým cajku. Vše odpuštěno, přátelé, užijte si la douce France. A nyní to, co jsme měli udělat hned, co jsme vás potkali. Ale děte, líbáte jako děda, pořádně. Co je zase? A radši si tu karotku a hrášek. Co je zase? A radši si tu karotku a hrášek.